dejme tady to. Pěkně, už jsou připraveni. Chybí nám Maruška, Comic Con Girl. Tak 7. Comic Con byl zatím nejúspěšnější Comic Con, který jsme v Praze připravili. Máme z toho velikou radost. Uvidíme ještě, kolik lidí přijde v neděli, ale očekáváme možná až 28 000, 29 000 návštěvníků. Necháme se překvapit. Zrovna tohle. Jelikož je éra AI, tak vlastně jsem se bavila s ChatGPT tou dobou, kdy jsme vymýšleli kostýmy, tak já ještě byla po kadeřnické soutěži, kdy jsem měla fakt jako platinovou blond, tak jsem se ptala ChatGPT, jaká je postava úplně jako s blondětejma vlasama, mý vejšky třeba, co by mohlo odpovídat. Což na sere, tady stráví 6 let, pak ještě atestace, no a tam ti řeknu. To ano, to už musí být jako fakt jako sorry, no. dedikace, jako Že to ještě chceš znova dělat. to též vlastně tam. So I've always been a fan of sci-fi, always, like since I was a very young child. Loved Stargate, like Star Wars. One of my earliest memories is when I was at my grandma's and there was like the old Star Wars episodes running on TV on Friday nights. So always watched that and you know, enjoyed the stories. Tohle je totiž vždycky jako největší vosér. Vysvětlit, takový si ten řák, jak tam vypadá, že on prostě právě to je, jak když ty máš konfil, tak taky prostě tam se baví lidi. Ale já spíš jako z Anky. Já jako takhle, jsem chtěla postavit. It's actually first time I'm doing cosplay ever. So it's a huge step out of my comfort zone. But I'm kind of introvert, but I love it because no one can recognize me, so I can really enjoy it. So I like it. I love making costumes that make me feel awesome and run around and play the character. And coming here at Prague at the Comic Con, yeah, it's amazing to connect with other people who do the same thing.